Takže já zdravím vás, lidičky, vítám vás u dalšího videjka a opět jsme tu po měsíci nebo možná po dvou měsících další jakoby videjko, protože jsem nepřetržitě streamoval bez videjka a bez všeho možného. Takže dneska jsem se dostal k natáčení, protože mi nefunguje OBSko, počkej. Tam někdo je vzadu. A mám tady domíka. Ahoj. Týpek, je to čokl, který má tamhle tu metalku, takže vypadá to, že půjdem raidit. No hejt. Mně se neptej. Jinak doufám, že to bude dobrý, protože včera na tom serveru bylo strašně moc lidí a byl tady krásný fight. Asi hodinku a půl jsme tu byli, nebo možná dvě hodiny nepřetržitýho střílení. Bohužel jsem to nenatočil ani nestreamoval, ale dneska právě jsme chtěli streamovat, že konečně už já jsem asi týden nestreamoval, možná to je víc než týden, tak jsem se rozhodl, že bych něco natočil a právě mi nešlo OBSko, takže jdeme normálně dneska natáčet klasicky. Půjdeme teda něco vyrejdit? Jak chceš. Máš to vipko? Jo. Jo. Pojď ven, mrknem do toho čukla. On tam měl barák, tak se tam kouknem, co tam bude. Ah, ty vole, mu tam běhl! Dej ve, kdy bude stream. Neotravuj, vole, aha. Pěkný, ale to je úplně trapný už, ty vole, když... Vytíkáme mu to? Jenže na jakou, vy? Jasně, 89 vás tam je. Nevím. Mrkni. Nejdou nám záda? Hej! Píč. Down. Ale brutálně zaleganej, jo. Hele, dáme, hele. Kevlar. A ledr. Only. Hlava. Tyba, tady jich je. Hej, týpek dostal hlavu přes to. Přes... Dominiku, vydrž chvilinku, vydrž chvilinku. Jeden down. Ty jsi chcípl? Ne, down. Ještě jeden tady je někde, Kevlar. Ten je mrtvej tamhle vzadu. Mrtvej? A jo, jo, tak jsme... Vyndali jsme všechny. Jsou ready jak dready. A jo, ono mu to tady spadlo, viď? Fosy dneska jedou. Fosy, fosy. Raz, dva, suka, dva. Česky, rusky, dojebat. Hele, já bych možná zkusil na ten barák jumpnout. Kurva, odkaď? Jo, tamhle, jasný. Kryješ? To je ten only miss. Kryješ? Toho už jsem dvakrát zabil. Ale to seš ty, vole. Čekaj chvilinku, schovej se za ten shelter. Jak to říkal Fate, vyžírka? Počkej, tak ještě jeden tady je někde. A kde? Bo nikoho nevidím. Měl docela hodně peněz. Tam na baráku. Hlava. Na baráku. Hlava a hovno. Na baráku, jo? Jo. Tak toho vyndáme. Hej, ten only miss má u sebe strašně moc jakoby peněz. Hlava. Pěkný. Only. Teď napíše OMG čum. Aha. Jak Fate. Aha. Nice Hatsix. Nice Hex. TH, a pak napsat jenom THX. Hele, já jdu na ten barák, na tenhle. Taky hit. Ty jsi tam na něj vyběh? Jo. Taky jsem mu dal hitáž. Kurva. Co na té střeše, tam už nebudou? Proč tam nebudou?
U baráku je naháč nějaký. Pinkie Pie. Hele, na té střeše tamhle, jak jsme byli my. Jasný, počkej. Ty vole, vypni to! Vypni hlava, to! Hej, ten zase čokl a dostal hlavu. To seš ty? Jo. Mrtko. Zdar, nic vám nezmyslilo teď po restartu. Skill. Skill. Tvé, wow. On. Ty jsi ho zabil? Škoda, no. Aha, tak ne. Hej, co zmizilo? Skill? Aha, tak ne. Hajzl, mi šel záda celou dobu. Bacha, půjde ti taky možná záda. Zabil tě? Jo. Vidím ho. Kurva, já jsem kokot, vole. Hej, ochu, já jsem zapadl. Down, ale já jsem zapadl, ale na píču. Spořádáme menší tak, čeho, tak se dej na online. What? Já se zmoku dát medkity a tady tohle tu. Tak kde jsteš? Opět na tý skále. A už tam jsem taky. Já stolku toho psa. Chutnal psa? Počkej. Jo, se čtyři. Zabil jsi prase za 4,5 tisíc. Já se jmenuji Jirka 007. Protivánek na Skype. To je dobré. Protivánek. Protiva? Napsal mi protiva. Prej, že chce dělat track, tak ať rychle skočím pro pivo. Protivina. Je to luxusní. To poslouchá. Ale jak tě mám na Skypeu, jsem jenom get tracked. Hej, toho znám. Napsal mi protiva. Prej, že chce dělat track, tak ať rychle skočím pro pivo. Stáhnout beat a mrdat copyright. Ty to všichni stahujou a pak to popírají. Nikdo nechápe. Samozřejmě, dětem je tady 10, nikdo nezná songy. Ovšem, ano, ano, ano. Nejdem nikam. Počkej. Když střílí tou M-kou, jo. Tak já taky. Oh. Jeden náboj, jak Jack Sparrow. As. Let's get drunk at fuck the show. Boj, tam něco mají, vole, tam mají barikády. Nemaj. Fakt tam nic nemají. Ty něco tam musí mít. To bysme viděli z takovýhle dálky, když vidíš aj tamhle, vole. No však, jo. Dej na Skypeu online, ať ti můžu zavolat. To on furt dostává hity, ale vždycky zaběhne. Kdy jdu telefonovat. Ale schválně, drbu se na vejcích a dal jsem mu hit. Dobrý, co? Dobrý. Zaběhne. Cože, že co? Cože? Cože, že co? Ale už nic. Řádku. Hit? Ty vole, co furt dělá ten Čašek, vole, on dostane, zaběhne, vole, zaběhne, dostane, vole. Však to nemůže ani bavit, ne? Co už jde? Jo. A cvaklo to. Cvaklo to. Hit. Hej, ochu, jinak, vole. Tak pojď, vole. Tak pojď, Carlos. Normálně M-kou na tvrdo, vole. Já taky střílím M-kou teď už. Hit. No, předběl si mě. V jakém kitu? Kit VIP 1? Jo. Dej mi ho rovnou. Jo, hoď to tam. Kam se hodil? Na, tady. Vyzkoušáme. Je tam něco? Nevím. Hlava, hit, hit, hit. Down.
Henry? Ale co teďka? Počkej. Napadá ti něco? French. Hej Dominiku, máme Cčka. Kitvi IP 2 dej, Dominiku. A tam je i supply, ne? Jo. No tak ty vole, to je na piču. Proč? To hodíš tady, jo. To je govnus, v čem ti to je tady, jo. Půjdeme po dveřích? Nebo kam půjdeme? Mám 4 Cčka. Chceš to zbourat, tady tu barikášku? Ne, tam nic není. Kde jsou schody? Nevím, kde jsou schody. Kolik v tom bylo Cček? 4. No tak to dej tady doprostřed. Tak jo. Když jinak nedáš. Třeba bude i v kitu něco. Jaj, je výherní. Dvěřka máš? 4 čvěřka? Či? Ukazuje se nemáš... Máš granáty? 5, no. Tak mi je hoď, když tak. Jo, tak no. Hej kámo, kam ten supply padá, tady vůbec nevidím ani jeden R. Ani hovno. Bych dal KTVIP 4. Na, prodej to. Co? Tohle. Já jsem to, ještě mám věci u sebe. Tady máš to na zemi, prodej ty nám moje. Říkám, ale ty pičo, hej, padl nám drop přímo před to. Ty vole, jdu tam. Jaký? Ura, počkej. Ty vole! Čokl. On to vybral. A kde je? Už nikde. Chceš bari košku? Ne. Hele, 30. Ledr! Pitbull. Dostal pár hitů. No. Měl 30čka. Pár, co? Měl 30čka. A 5 granátů. Výborně. Jdem dál, pokračujeme. Ty vole, já mu udělám z prdele větrník, vole. Já ti dám. Hej ty vole, on mi dal hlavu, ale jak? Já už jsem byl dávno schovaný. Young ones, but we live for, we die for, we live for forever.
We're skating on clouds of fire.